Ahoj děti, ahoj. Tak, postavíme? Pořádně se postav, pojď blíž ke mně. Tak, narovnej se hlavičku nahoru, připrav prstík a na nosánek. Výborně. Druhá. Teď zavři oči a na nosánek. Aha, a druhá ručička. Výborně, očička otevři. Tak, ručičky stranou. A pozor, jedna nožička. Vydrž stát na nožičce. Dolů. Druhá nožička. Tak. Nožička. A na nos. Natáhnu. Druhou. Aha. Dolů. Druhá nožička. Na nosík. Drž. Zpátky. Pomalinku. Druhá ruka. Zpátky, tak povol, ruce nahoru a teďka pozor, jedna noha nahoru, ručičky stranou a nahoru, polož nožičku, druhá nožička nahoru, stranou ručičky, nahoru, povol a teď se připrav, ručičky vedle sebe, tak a na jedné nožičce. Aha, a druhou na nosánek. Výborně, zpátky a druhá nožička. Drž. Tak, jedna ruka na nosánek. Výborně, druhá ruka na nosánek. Paráda. Stojíme. A teď to bude těžší, zavřem očička. Připrav ruce. Tak, a jednu nožičku nahoru. A zavřené očička. A na nosánek si šáhneme. Nožičku nahoru. Tak, zpátky. Povol nožičky na zem. Jsou zavřená očička. Ručičky jsou stranou. Tak, nožička nahoru. Aha. A šáhneme na čumáček. A druhá ručička na čumáček. Druhá ručička, tak. Máme pořád zavřené oči. A jenom jedna nožka nahoru. Druhá nožka nahoru. Výborně. Zůstaneme dole. Tak, zavřené očička. A holubičku. Pořádně. Tak, nech zavřená očička, jenom prohoď nožičky. Tak, dolů. Nejdřív malé semínko. Povyrostlo malinko, rostlo, rostlo čím dál více, až z něj byla borovice. A teď je tu strom, veliký jak hrom. Tak, dej si nožičku na kolínko a vydrž stromečku. Aha, druhou. Výborně, parád.